Zillian, eventuálně. You crazy son of a bitch. Huh? No já to vidím. No je to ten Zetir, takže by to mělo být dobrý. Fucking clown, ty vole. Friendship over, přesně tak. Friendship over, no. Že rád, že to není proti tobě. Ale mě to nesere, když je to proti mě. Podle mě ten champion prostě k hovnu. Jenom připadají lidi, kteří ho hrajou jako uslintaní idioti. Nic proti Aldo, ale můžeš si za to sám. Jaký mám přepočty? 40% AP, 50% AP. No jen tak pojedeme full AP, no. No tak to jsme v prdeli. Voidlings! No ty vole, to no, je... No, nějak mi to nejde. To je nástroj zkázy, ten tvůj champion, vole. Čekaj, jdu do téhle svině. Yeah! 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 Si přečtu zatím, co to dělá. Vole, dejte mi pokoj, vy šulíni. Vole, ten šašek se procne. Ty vole, víš, co je super, když hraješ s Malzárem, že ti nevadí prohrávat prostě. A to se mi, bude se mi to vůbec hodit? Ale já rozkusu to, ale. No proč je to Zetir? To bych musel, to uvidíme, třeba to bude skillovat, ne? No tak protože si můžeš jít double ultimate, podle mě, víš? Jo. Co mi udělali s mýma voidlinkama? Jdem ho zabít. Díkám. Tady bude kťoš. Yeah. Ty vole, začni něco dělat, ale já vím, že máš na piču čempa, jo, ty to nemůžeš, ale začni prosím tě něco v týře dělat, já zas, vole, nepotřebuju další 1v2 montáž, jo. A nevíš, jak to funguje, ten čám? Nefunguje. No mně se dávají nějak stacky. Za každý max other abilities give him a stack when cast. Takže já musím zakástit spely a pak teprve dát dvojtivečko. Pokud to funguje. Já přemýšlím, jestli mám vzít penetrační boty pak jako vyloženě na prase. Já si je vemu. Max E. Jo, ale ty máš damage spely, já ne, no. Aha, ono to refreshne Ečko. Když mám dám Ečko a dám Q, tak to refreshne to Ečko. Aurelion, okay. To bude zajímavý. Já nemám flash, jo, tak běž první, prosím tě. Oni se splitnuli? Jo. Jdeme zabít tady tohle, jo? Já se nemůžu hejbat. Co mi dalo stun? Jeho ultimátka. Kurva. Má DC nebo vole, co dělá? Nevím. Dobrý, dobrý, kill tam padlo. A taková jedna ve dva mašina, ty vole. Zase, protože klasika. Protože mám prostě na piču tady, vole, pik. neboj, vydrž. Zítyr je to z nějakého důvodu, to je Zítyr. Jo, dobře. No, takže asi Ečko má. Dám Ečko, pak dvojitý Včko. Pak Kvčko, pak zase dvojitý Včko. A pak ult. Bych řekl, takže schválně. Já vezmu Rudolf Ages. Nějaký kombo to chce. Je zle víc než na filmu. A dokonce podlevelenej seš. Proč jsou dva levely nad tebou? Tak to fakt nevím, btf. Aha. Jo, ty máš ten, že dostáváš level, extra level. A já to bobem minu.
No řekl bych, že možná jsem měl vzít crownu. Crown of the Shattered King. To mi Malphite má dává one shot. Ty vole, dvě ultimátky od Malphite, hezký, hezký. No jeho movement abilities mají 150 ability haste. Tože? No snad ne. Bude nějaký prismatek ještě. Já vezmu blink. Co oni mají? Jarvan, ten Aurelion, Katarina toto a Katarina Shaco. Jdeme do Jarvana teďka hrát, jo? Crown of the Shattered King, ok. Já to nějak nabejtím na tebe a pak půjdu. Dáme da mapa. Bojím, že potom nevyhráváme. Tak můžu to zkusit. Oni musí jít na tebe, když půjdou na tebe, tak já tam potom možná něco udělám. Aha, on dělal cancel. Ale on je to, on je, on uhořel. Jo, uhořel na Leandry. Je, moje pejsci, útočte. Nejsou pejsci, ty jsi na ty, vole. Jsi fialovej zmrt. Dobrý, ale když jdu do tebe, tak já to tam rozsekám docela. Je dobře, takže mám hrát Tanksonu, chápu to. Ano, správně, ano. Dobře, ale problém proti tomu Malphitu to asi nebude fungovat. Archangel stavka je to, že mi to dá... Archangel stav, ty je hrát nemusíš, já ji budu hrát. Já dám Rylaze. Já potřebuji dostat augment, že dostávám manu do životů, no a pak budu broken podle mě. A jim ukážu takovej D-tier, ty vole. A jim ukážu big D-tier. Katarina Shaco, ok, tak to z něj takový. Problém. Oba dva jsou AP, jo? No, trefil jsem toho správnýho. Splašenou mejučku, já jsem nastěl vykástit. Já jdu navrch, tady. Kytku. Pozor. Mrtvá, ale nemá flash, mám pocit. Tam kytka se spavnuje. Oh, fuck. A ještě ty vole, ten kloňoš. To nebylo dobrý ode mě. Špatný gameplay. Další kit kos. Oh! Dobrý. Gary, Barry, crescendo! No jo. Hodiny hudebky se k něčemu hodí konečně. Level 17 už seš, pána boha. Ten nápadnej klobouček. Jako ty base staty jsou docela crazy, no. Pokud bude ještě prismatický a dostanu Goliáše nebo něco na HP, tak to hrozně smešnu. Grillage Bane, když už mám dva heavy AP itemy, tak potřebuji klobouček. Jaj. Tohle je svině. Nemám flash. Ale taky ne. A je to svině ten Malphitos. Mě na flashu. Já jsem to dal cancel. Malzár je těžký champion, co? Očividně. Ale je turbo low, akorát to má kitku. Já jsem Kaydrill. Jsem to zahrál na Kaydrilla. No. Mně je zle. Mně je dvakrát tolik zle. Nice. Max health by half my mana. To se možná bude hodit. Yes, beru to. Aurelion solo asi za ultimes. Jsme na lethalu? Vypadá, jo jsme. Když prohrajeme, tak jsme venku, jo? Dobře. Jo, on mi dal one shot těm mým těm. Neživ, on mi dá to cancel ult. Možná umře, je turbo low, jeden HP. Je dead, jsi 1-1. Level 18 sona, kámo. To je zajímavý. No. Tam možná on uhoří dřív než ty, eventuálně.
pokud tě jako nějak neto neumlátí předem. Pičky. No, ještě ten pike. A kytka! Co možná oplečnout pro tu kytku? Gege, gege. A co bavil tě malozár? No, nebavil mě to, nebavil to nějaký jiný. Můžu se vrátit k normálnímu lolku, prosím.